Ahoj děti. Na straně nadepsaného 1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Na ta se nyní podíváme. Tak, co je na obrázku? A jakým písmenem toto slovo začíná? H. Hrad. Řekněte mi, stačí počáteční písmeno. V. Vosa. z zajíc. H hrníček. D domino. H hruška. Jde vám to? K kráva. Jo, ty jsou malinký. H Housle, š, štika. H. Hadi. r, rukavice. Bezva. Tak to bylo jedno interaktivní cvičení a teďka druhé. Poslouchejte hůl. Na co začíná to slovo, které říkal kolega? H. Hůl. Cihly. C. Cihly. Zvedáte barevné pastelky. House. H. House. Viola. V. Viola hraje. H hraje. Drak. D drak. Nože. N nože. Rukavice. R rukavice. Trumpeta. zelená pastelka ve vašich rukou, protože kolega říkal trumpeta, takže začíná na t. hlavy. h hlavy. hradby. h hradby. ještěrka. j ještěrka. To by stačilo. Já si myslím, že jsme si hodně procvičili, ano, první písmena jednotlivých slov.